Vítejte v podcastu Reflexu, mé jméno je Martin Bartkovský a po delší době se opět vracíme k sérii Český samuraj s kým jiným než Jakubem Zemanem, řečeným českým samurajem, historikem, panologem, překladatelem. Dobrý den, pane Zemane. Dobrý den. A nechybí tu ani Roman Kodet, pedagog Západu České univerzity v Plzni, historik, spisovatel. Dobrý den, pane Kodete. Dobrý den. My se spolu budeme věnovat seriálu Shogun, který natočila stanice FX a u nás je vysílá Disney+. Ten seriál vlastně vychází z originální knihy z roku 75, navazuje na seriál z roku 1980. Položím na začátek takovou kacířskou otázku a my to všechno určitě probereme do detailů, budeme řešit dneska historii, dobovou věrnost, ty postavy a tak. Ale na začátek otázka, co je podle vás lepší? Kniha, původní seriál nebo teďka ten nový seriál? Romany. Já tak v tom případě, já řeknu určitě kniha. Mm -hmm. Částečně je to proto, že knihu jsem čet poprvé někdy v roce 1993, když táta přivez Ameriky a ještě pořád to byl hit, když už to bylo docela dlouho po vydání. A mě se kniha líbí tím, že je opravdu velmi komplexní, je tam jako opravdu dobře vybudované ty postavy a myslím si, že je jako dost obtížný ji převést do seriálu, byť třeba teď se to jako opravdu velmi povedlo, mm. ale prostě pro mě kniha, psaný text je vždycky Kolikrát jsi ji četl? Sedmkrát. Wow. No. Pane Zeman, Pro mě ku podivu je to ten nejnovější seriál, přestože v tom předchozím Toshiro Mifu nebyl jako Toranaga naprosto úchvatný a Richard Chamberlain určitě taky jako se na to hodil jako role. A z jednoho důvodu, když vyšla kniha, tak paní docentka Švarcová tady z Ústavu Dalného východu byla požádaná, aby na ní napsala předmluvu a ona to odmítla, že to je tak jako mimo ty historické rálie, že jí to jako nekonvenovalo. A já si Myslím, že tím, že Sanada Hiroyuki tady působil nejenom jako Toranaka, máme ho tu krásně mm. na záběru, ale zároveň jako spoluproducent, mm. tak trošku do celého projektu mluvil a bylo to určitě stejně jako když tak činil u posledního samuraje Kuzdaru věci. Mm. Takže myslím, že to, co je v tom. Původním literárním pravzoru trošičku přetažené, to trošku japonérie, spíš než jako skutečné Japonsko, tak je částečně v tom nejnovějším seriálu skorigované, hmm. k lepšímu teda. Hmm. Tím už jsme možná trochu předestřeli a rozebereme to detailně, ale jak moc tedy autentický ten seriál je, jenom takhle za vás, jako úvodní takový výkop, jak moc je to autentické, jak moc sledujeme vlastně historické Japonsko? No řekl bych, že vlastně skoro vůbec v určitém ohledu, protože a on vlastně i James Clevel si na to vlastně jako by nehrál cíleně za tím účelem, změnil prakticky všechna jména a řadu okolností, to je prostě opravdu jako fikce, kníž je použité jako plátno, dejme tomu takové idealizované nebo trošku jako prostě předělané Japonsko. Je to fikce krásná, zajímavá, ale historicky velmi nepřesná, což znamená i ten seriál, jako pochopitelně tím, že hmm. prostě sleduje knihu, tak je nepřesný, byť Jakub říkal vlastně jako pravdu ta Sanadova ruka tam jako vidět je, že některé jako ty a historičnosti co třeba jsou v knize, tak v tom seriálu jako prostě nejsou. Hmm. Ale zase si myslím, že ono na jednu stranu bychom mohli třeba jako já jako historik se tak jako jo, nad tím jako zamračit, že teda jako je to celý vlastně jako špatně, ale teď jsme si to vlastně i s Jakubem říkali před tím natáčením, že on ta kniha a vlastně ten seriál jako je vlastně tak jako iniciační, může být jako text, který že ho vyvolá prostě zájem o to Japonsku a pak člověk chce zjistit, že to je úplně jinak, hmm. ale vlastně na toho autora tím, že se to dobře čte a tím, že se na to i dobře kouká, tak jako myslím, že se nezlobí, nebo já tedy určitě ne. Hmm. A já bych to přirovnal k takovým ještě dvěma podobným filmům, a to je teďka nedávné mlčení od Skorzenyho podle hmm. románu Šusaku Endoa hmm. a i ten poslední Samuraj. Je to vždycky o tom, jak se Evropan střetne s tou japonskou kulturou, která ho velmi silně ovlivní. Takže jako Určitě takový ten motiv těch kulturních a civilizačních střetů je tam vystižen docela výstížně, i když, jak říkají Italové, když to není pravda, tak je to hezky vymyšlené, tak hmm. ne, není to historie, ale jedná se v podstatě o beletry sfilmovanou. Takže, když se na to díváme touto optikou, tak samozřejmě je to určitě skvělé. Hmm. Pojďme si zasadit tedy historický kontext toho seriálu. Začíná to celé titulkem. Japonsko, rok, 1960, eh, rok 1600, pardon, rok 1600, takže pojďme si říct eh, ten historický kontext. Jsme v Japonsku, rok 1600. Krok rok 1600 pro Japonsko je takovou, jako bych řekl, přelomovou, přelomovým rokem, přelomovou érou. V té době Japonsku vládne tak, jako v tom seriálu, vlastně rada pěti tajrou, respektive rada pěti regentů za syna toho Tomio Hideyoshiho Hideyoriho, který je v té době vlastně sedmiletý. Pěti, pětiletý. Tím... letý. Uh, 93. Uh, probíň, jasně, já už, jsem jist... roce, já, už jsem, já už jsem v jsem, tajkově smrti, omlouvám se. Jo, já jsem v 16, pardon, tak to vystříhneme. Sedmiletý... Nebo to tam možná necháme. Ne, <laughs> hodně to, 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 to tam nechejme. Ale ne... Drobné nedostatky jsou. Je když Tajko zemře, ano, tak je, je Hideyori pětiletý, v tom roce 16, tedy sedmiletý mm. a musí se tedy jako hypoteticky čekat na to, až dosáhne zletilosti. Ovšem, ta samotná rada těch prostě jako pěti regentů je vnitřně rozdělená, navíc její předseda Tokugawa Ieyasu v seriálu, je to Toronaga Yoshi, tak má své, dá se říct, poměrně otevřené ambice té radě dominovat, současně má a, jak bych to řekl, rodový nárok hypotetický stát se šoukůnem, což ten Hideyori nemůže. A v té radě vlastně a i mezi jednotlivými daimyoji v té době hrají důležitou roli různé animozity, místní spory a ambice, které potom vlastně vyvrcholí rozkolem v té radě následnou občanskou válkou, v níž Tokugawa Ieyasu zvítězí 21. října roku 1600 v bitvě u Sekigahary a násled, v následujících třech letech vlastně vytvoří nový šogunát, nakonec vlastně toho Hideyoriho definitivně od, nejenom ne odstraní od moci, ale zbaví ho i života, byť Hideyori spáchá se pokusám, ale... Já bych jenom upozornil, toto nejsou spoilery, toto jsou věci, které se staly před čtyřmi lety, bytě v seriálu teprve uvidíte. Je to tak. Ano, Protože my natáčíme v době, kdy si je venku pět dílů. Je to 10, přes, 10. Přes, přesně tak. A vlastně po té pot... V tom roce, vlastně jako 16 Japonsko zažije bezprecedentní období čtvrt tisíciletí kontinuálního míru. A současně ten rok 16 je jako klíčový tím, že do té doby Japonsko a především japonský zahraniční obchod je závislý právě na těch Portugalcích, mm -hmm. kteří v tom seriálu hrají důležitou roli. A přesně v tom roce 16 tam ztroskotá John Blackson v Reálu William Adams, který vlastně Japonsko postupně otevře nejdříve Angličanům, ale především Nizozemcům a ty Nizozemci postupně nahradí ty Portugalce. Takže tam je vlastně jako prostě potom důležitý přelom i v těch mezinárodních vztazích. Je to přesně tak. Takže třeba v tomhle ohledu, protože to křesťanství a ty boje mocenské tam hrají opravdu klíčovou roli, ono často se ten seriál popisuje jako japonská hra o trůny, což ano, asi do nějaké míry se to dá říct, ale vlastně tam je mnohem víc vidět ten, Rozpor mezi západem a východem v tom střetu těch civilizací, protože oni sami navzájem se titulují z barbarství. Navzájem se vidí jako barbary, a vlastně ti eh, Portugalci tam drží, tu, drží ty klapky na očích těm, mm -hmm. těm Japoncům a využívají je vlastně v tom, v tom obchodu. Je je tohle tedy ten historický e, kontext, který je, tak nějak zhruba odpovídá? Je to v podstatě pravda, částečně. Protože například, když v roce 1543 eh, na ostrově Tanegashima dorazili portugalci eh, dobrodruzi na Čínské džunce a poprvé tam přivezli muškety, tak eh, jeden z eh, této party výteční chlapík jménem Pinta, se setkal s lokálním vládcem provincie Bungo z rodu Otomo a ten ho samozřejmě zpytoval na různé věci, jak to v Evropě chodí a například se ptal, kolik má portugalský král střelců z Mušket. No a samozřejmě příslušný sedmilhář říkal, že kolem milionu, což byl absolutní nesmysl. Jenomže zkrátka určitým způsobem Ti Portugalci, kteří tam dorazili jednak jako obchodníci a samozřejmě po roce 1549 i jako jezuíští misionáři, když tam dorazil svatý František Saverský, tak měli něco jako monopol na narativ. To znamená, že co Japoncům říkali, to jim Japonci věřili, to znamená, byla taková vize, že Evropa je jednotná, že křesťanství je jednotné a tak dále. Samozřejmě nějaké skryté eh, rozpory byly mezi eh, mezi eh, portugalskými jezuity a potom později, když tam dorazili španělští františkáni, eh, když potom eh, v nějaké té personální unii eh, mezi portugalském a španělským to Španělsko začalo tát za trošku delší eh, část provázku, ale v podstatě tam byla taková eh, jednotná. Eh, Katolická eh, liga, kdy eh, jezuité, kteří jsou udělali takové velké centrum v Nagasaki, eh, tak eh, jako tlumočníci, teda, eh, se podíleli eh, i na podpoře toho portugalského obchodu. A najednou se tam objeví chlapík z úplně jiného světa a s úplně jinou verzí příběhu. Mm -hmm. A to byl právě ten William Adams, který v dubnu toho roku 16 tam dorazil na vraku té zničené eh, holandské ludi vde. Kolik my o tom, o tom Adamsovi víme? Byl tohle opravdu takový ten, použiju slovo, game changer pro to Japonsko, pro, pro ty vztahy, že opravdu přijede jeden engine, uh, jeden lodivot uh, z Anglie a opravdu jim tam tak jako v tom seriálu do písku kreslí, jak vlastně vypadá sféra vlivu ve světě, jak si Španělé, Portugalci uh, dělí svět mezi sebou. Po, po trdenském koncilu. Já tady bych, že jo, jednak navázal na otázku, jednak jako ano. i doplnil vlastně jako Jakuba, on ten jako William Adams není důležitý kvůli tomu, že by vlastně jako uh, ukazoval tu Tordesiaskou smlouvu a, a podobné jako věci, je, oproti seriálu i knize, jako ti Japonci přece jenom o tom zahraničí měli, trošičku jako lepší ponětí a víc informací, než jako ten seriál ukazuje. Byť je pravda, přesně jak Jakub říká, měli jako především ten jako katolický narrativ, tam ale je důležitý zmínit jako to, že vlastně to Japonsko na těch Portugalcích, především Portugalcích bylo vlastně závislé, protože, jak říká Jakub, je, ja, Portugalci připlují v roce 1543 a s okolností opravdu jako naprosto příhodně, že rok předtím čínský, mingský, císařský dvůr, v podstatě vyhlásí embargo na obchod s Japonském. Japonské lodi prostě nesmí do čínských přístavů. A ti Portugalci se velmi rychle chopí příležitosti a stanou se prostředníky v tom obchodu. A pochopitelně ten je, portugalský obchod je velmi silně propojen právě s tím kázáním Slova Božího, tedy s těmi Zujity. Ti mají tu výhodu, že umí ty lokální jazyky, jak čínsky, tak japonsky, že ty obchody můžou dohodnout. A řada třeba těch daimyou si velmi rychle uvědomí, přesně jako třeba Tomosory například, no, no. tak si velmi rychle uvědomí, že pokud konvertují ke křesťanství, tak budou mít v tom obchodu výhody. A ten význam toho Williama Adamse, samozřejmě, kdyby připlul jenom on a pak už nikdo, tak samozřejmě by asi nebyl tak významný. Určitě. Ale už v roce 1603 následovaly vlastně tu lívde další nizozemské lodě a když to hodně zjednoduším, tak k nizozemcům nešlo o náboženství, jim šlo opravdu pouze o ty peníze, no. což znamená, sám to Kugavajasu když by vytvořil ten vlastně jako režim vojenský, ten šugunát, tak se vlastně křesťanů obával jak z ideového hlediska, tak i z třeba věrnosti nebo možného měšování především Španělů z Filipín do japonských záležitostí. A proto vlastně ty nizozemci byli velmi vítáni, protože nebyli vlastně zapleteni do těchto, do, do těchto her a on mohl ty Portugalce Španěle postupně vlastně jako odsunout na druhou kolej. Současně ten William Adams, on byl poměrně jako velmi inteligentní, vzdělaný člověk, který velmi rychle se dokázal zorientovat na tom místním poli, naučit se japonsky, stejně jako je to v seriálu, a velmi rychle se právě stal tím jasovým oficiálním tlumočníkem. Takže i on potom mohl vlastně ten narrativ, tak jako tom mm -hmm. mluvil, Jakub, vlastně jako změnit. I když samozřejmě jsou tam drobné rozdíly oproti literární předloze a filmu. I kdybychom se podívali na realitu, tak my s tím dorazila do Japonska někdy v dubnu roku 1600 a v říjnu už máme bitvu u Sekigahary. A v rámci celé literární fikce se stane spousta dobrodružných věcí, například Adams se stane Hatamotem, tím mm -hmm. přímým jasovým vazalem. To se opravdu stalo, ale až řádově pět let potom. Mm. Takže jako maximálně, co se Takže stalo v realitě, sotva, co ho vylovil v podstatě No přesně, přesně. <laughs> jako určitě se, určitě se párkrát setkali, ale to je všechno. Uhum. A pak, jako až když je Yasu neměl plnou hlavu e, e, přípravy na Seki Gaharu a následné konzolidace, tak už byl čas si vydechnout a s tím divným e, barbarem si popovídat. A e, pak e, oba přišli na to, že si mají e, co sdělit a čím se obohatit. A pak z toho vznikla velice dlouhá plodná spolupráce, která opravdu to Japonsko hodně změnila. Uhum. Už jste tady vlastně naznačil, že ten příběh je spíš žaponérie. E, pojďme si tenhle termín trochu vysvětlit nebo osvětlit a možná i tím narážím na to, že vlastně v oficiálním českém překladu v titulkách s, e, říká vlastně Blackthorn, že je v Japonsku a že to jsou Japonci. Tak e, proč jim neříká Japonsko a Japonci? Tak v Japonci ono to pochází vlastně z označení Zipangu, který použil třeba Marco Polo ve svém milionu a od toho vlastně i potom vlastně ve většině že jo, evropských jazyků máme, že jo, Japan, Japan is, v češtině se používalo to Japonsko, nebo tak se to vlastně překládalo. A že jo, sami Japonci jsou Nippon, Nihon, ti odvozují, že jo, jako vlastně z toho čínského, dá se říct originálu ten název, ale jako my jsme prostě přejali jako ten ten název vlastně jako po evropštině. Ono, co vlastně pochází z čínštiny, když to hodně nakomlím, nejsem synolog, kamarádi synologové neposlouchají nebo prominou, tak to je uh, uh, Kuo, to je něco jako japonsk, Japonsko, mm. japonská země. Takže mm. z toho uh, vzniklo uh, Zipangu a z toho pak samozřejmě Japonsko. Když jsem si četl krásnou knižku z počátku 20. století od Kořenského, tak to je uh, cestování po světě Japonsko. Tak opravdu se to přepisovalo, mm. tak možná i přes tu francouzštinu. Že jo, jo, jo hodně přes francouzštinu, no, protože mm. tam je to vlastně opravdu Jasně. jako to. Jasně. Když si vlastně zařazujeme ten historický kontext, tak v tom seriále je takový kontrast mezi takovou, takovým tím klasickým japonským perfekcionalismem, různé úpravy zahrát, nošení velmi přesně naškrobených, vyžehlených kimon, vyvěšených, prostě všechno je perfektní. A do toho na druhou stranu neuvěřitelná krutost, kdy tam třeba vidíme, že setnutý muž jenom za to, že se špatně ukloní, nebo že je někdo popraven za to, že si dovolí sáhnout na něco, na co se řekne, že se nesahá. Je tohle něco, co, co bylo tehdy běžné v Japonsku? Určitě v Japonsku ten trestní řád byl poměrně přísný, ve smyslu, že když třeba v době Nobuna geody někdo ukradl něco nad 10 zlaťáků hodnoty, tak to bylo učikubě hnedka šla hlava dolů. Těžcí zločinci, zločinci se ukřižovávali ve starších dobách. Myslím, že to je i v tom filmu, tak jako někdy si zločinci třeba u rodu také dávařili v takovém velkém hmm. kotli s horkou vodou nebo olej. Ano, ale to vidíme obecně vidíme v první epizodě jako, filmy Sugestivní scéna. Ne, e, nicméně, o, obecně já myslím, že jako ten svět byl takový, jako všude možně, mm -hmm. jako, že to Japonsko e, nebylo nějak jako dramaticky o něco krutější víc e, než e, jinde, i když třeba, když už ten William... E, Adams se stal tím hatamotem, tak měl v podstatě, počítám důchod, kolem nějakých 250 kokurí, že jedno koku, to bylo 1,8 hektolitu, to, tolik bylo, tolik jako snědl asi tehdejší Japonec po dobu jednoho roku a měl pod sebou asi nějakých 80 různých rolníků a, a podaných a tak dál a hrozně se podívoval jako protiklad oproti i té Anglii, která si prošla nějakým tím Magna Charta Libertata a tak dál, že vlastně ti ho vazalo ty jsou jako mnohem více zbavení nějakých jako lidských práv nebo důstojností nebo tak, že oberou jako opravdu jako mocného vládce ze všem všudy, který vlastně nemůže udělat chybu, než by tomu bylo třeba v tehdejší Evropě. Um. Vy už jste se dotkl toho vaření v té horké vodě, což je jak v tom původním seriálu, já bych se přiznal, já jsem ten seriál viděl jako malý a tyhle věci si z toho vůbec nepamatuju, možná jsem je vytěsnil. Teď jsem stihl nicméně jenom první díl a zjistil jsem, že ty díly jsou velmi podobné tím, tím co zobrazují. Ale mě zarazilo třeba to sledování té krutosti, v tom kontrastu, že třeba on řekne, a teď mi o té smrti slož báseň, že vlastně takové jako. To, to je asi blbost. To je to asi, je jako, jak bych to řekl, jako trošičku tak právě Klevelova jako prostě mm -hmm. fikce. Ono, abych jako to trošku možná jsme uvedli i tu scénu, že jo, jako z toho samotného seriálu do nějakého jako kontextu. Mm -hmm. On ten samotný Kašigi, Jabu, ta postava, respektive tom seriálu Jabu jako je tak by lehce sadistický a vlastně bolest jiných mu způsobuje rozkoš. Jo, ta kniha je hodně jako těžko přeložitelná právě do té jako vizuální podoby jako tím, že dejme tomu čtvrtina jako textu je o tom, co si prostě myslí postavy uvnitř. Mm. A ten Jabušík si vždycky jako tam několikrát jako říká vlastně, čím to je, že mě, že jako smrt jiných a to, že vlastně jako přivedu, že ho někam jako na hranu prostě jako bolesti jako natolik vzrušuje a natolik jako mm. prostě jako zajímá. Ale že by se skládali jako vyloženě jako básně oslavující, jako takhle krutost, to úplně v Japonsku ne, ale když bych jako navázal zase třeba jako na Jakuba, tak si musíme uvědomit, že ten svět předmoderní byl velmi krutý a brutální nejenom v Japonsku, ale byl velmi krutý a brutální v Evropě, v Ázii, prostě prakticky kdekoliv a tresty opravdu dokázaly být tvrdé, kromě teda toho vaření v kotle v rodu Takeda. tak já si třeba prostě jako vybavu v jeden moment právě Tokugavu Jasu a jeden z jeho vazalů zradil, chtěl vlastně přeběhnout k rodu tak otevřít vlastně brány Jasuova hradu, ale byl chycen a Jasu vlastně nařídil, aby byl zakopán pokr do země a vedle vlastně v něj byla postavená cedulka vlastně s tím, jako, že od čeho se dopustil, jaké vlastně jako významné jako zrady a vedle toho byla bambusová pilka a kolem jdoucí byli vyzýváni vlastně tím textem k tomu, aby si teda jako případně řízli. Údajně trvalo pět dní, než tedy jako prostě zemřel. Takže, ale ten trest prostě byl exemplární, protože na jednu stranu je pravda, že samurajové si hodně, že si hodně spojujeme, že s tou věrností, odaností pánovi až e, za hrob, ale to byl ideál, který nevždy platil zvlášť v období válčících států, kdy ty aliance a jako prostě věrnost se tak jako různě prostě jako přesunovala. O to více, ale potom jako bylo potřeba jako ten negativní příklad jako jasně ukázat, aby byl i příkladem prostě jako odstrašujícím. Protože pokud zradil některý z klíčových vazarů, tak to mohlo prostě znamenat katastrofu pro celý ten Přesně tak. Příslušná historka je mimochodem popsaná v naprosto vynikající romanově publikaci Války samurajů. Mm -hmm. Odehrálo se to v roce 1575, když také Katsuyori, syn také když dá táhl na Tokugavu ISU a ten zrádce opravdu tam měl otevřít. Izo se by se jmenoval. Jo. otevřít bránu pevnosti nepříteli, což kdyby se podařilo, tak jako v podstatě příslušný rod přestane existovat. Aha. Jo, no, trošičku... Jsme si mohli všimnout v tom seriálu, že třeba tam byla situace, že na začátku jeden samuraj už se nemohl dívat na to, jak tam rada pěti ano, si vyskakuje na, vyskakuje na toho Toranagu a tak tam něco vykřikne a pak je samozřejmě odsouzený k sepuku. A samozřejmě je vlastně spolu s ním zabito jeho dítě, jeho syn. Ano. Což by se nám mohlo zdát jako poměrně kruté, nicméně v tom japonském kontextu je to takový produkt toho japonského perfekcionalismu, který vlastně vyžaduje určitou dokonalost. Kdybych řekl takové malinkaté podobenství, po eh, jednom konfliktu mezi rody Minamoto a Taira v roce 1959, eh, Tajrové zvítězili a eh, na přímluvu eh, paní Ikeno Zen i, což byla matka eh, hlavy rodu eh, Tajra Kiyomoriho, byli omilostění mladí hošíci eh, eh, Minamoto, eh, Yoritomo a Minamoto Yoshitsune eh, a odešli někam do vyhnanství. Jenomže. Ve vyhnanství z nich vydostli statní válečníci obnovili boj proti Tajrům a rod tajru, Tajra vyhladili. To znamená, že tady ten soucit vlastně vedl k pádu celého rodu. protože v Japonsku nebylo právo v Japonsku byla povinnost krevní msty, učí uči, Ada uči. A tudíž, kdyby tady byla situace, že tatínek holt má smůlu, protože si musí rozpadat břicho, ale synka nějak dáme do kláštera a tak dál, i takové případy byly v tom Japonsku, uh -huh. tak uh, to někdy vedlo k tomu, že pak hošík dospěl a šel sem stít, protože v podstatě ani nemohl jinak. Uh -huh. Mě tam jenom vlastně zarazilo to, že ten otec vlastně jako musel zabít i to své dítě, pak spáchat se poku. Stejně tak je tam příběh, který asi nemusíme zatím rozkrývat, že tam vlastně muž musí setnout většinu členů své rodiny a pak sám spáchat se poku. Že vlastně to, to čištění té linie bylo opravdu důkladné. Tady ještě jako určitě bychom museli zmínit ještě jeden aspekt a to je ten, že vlastně Japonci vždy byli velmi silně kolektivní a vlastně jako třeba činy vašich jako předků ovlivňovaly i to, jak vy jste vlastně jako vnímání jako prostě osoba, že v těch původních tradičních bitvách samurajů to často prostě bylo tak, že ty bitvy se vlastně zvrtly v takové jako vlastně souboje jednoho na jednoho a vždycky to bylo, já jsem, že vystoupil z té řady ten samuraj, já jsem ten a ten syn toho a toho, který dokázal a po, kdo že jo, si na mě troufne, kdo je ten hodný jako prostě jako soupeř a vlastně ten samuraj vlastně nebyl jednotlivec, on byl vlastně jenom součástí řady toho rodu a pokud prostě jako selhal, tak jako to podchopitelně dopadalo včetně jako často těch jako trestů i na jeho rodinu a vlastně i takhle hovořilo japonské právo když se podíváme na to pozdější období Edo tak pokud třeba já nevím, jste měl vesnici kde někdo spáchal vážný zločin tak nebyl potrestán pouze ten jednotlivec ale celá ta vesnice hmm. jako kolektiv čímž pochopitelně ale ten režim si také vlastně jako zajišťoval to že vlastně lidé byli zodpovědní jeden za druhého tak říkají se vlastně jako tak se přes, přesně tak. A tím byla menší prostě pravděpodobnost nějakých lidových bouří, prostě jakýchkoliv, nějakých, jak bych řekl, jako prošťáren, dejme tomu, nebo je, je to tak. Čeho. A tento systém zvaný Goningumy, kdy pět rodin za sebe vzájemně ručilo, mm -hmm. to znamená, když někdo provedl nějakou lumpárnu, tak všech pět rodin bylo potrestáno, a když někdo udělal něco záslužného, tak všech pět rodin bylo odměněno. To je původně z Číny. Mm -hmm. to, je, to, je, z Číny z období Sung z nějakého 10. Až 13. století a může nám to Vysvětlovat jako takový ten kolektivnější přístup, který na tom dálném východu vidíme. Přesně jak tady říkal naprosto výstižně Román, že my jsme individualita mnohem víc tady na západě. Možná je to dáno tím, že už od nějakých nejstarších dob neolitické revoluce tady pěstujeme obilí, což je takové celkem jednoduché. Zase jeme, sklidíme a případně jsme lovci a tam ta individualita je výhoda. Zatímco na tom dálném východě se pěstovala rýže. A to vyžaduje vždycky mnohem větší spolupráci, protože to se dělá na závlahových polích, takže potřebujeme kalendář, když rýži zasadíme příliš brzo, uschne, když ji zasadíme příliš později, schnie a musíme manažovat rozdělování vody, takže tam musí být nějaký úředník, který to drží v lati. Takže to je jeden z důvodů, proč ten kolektivní koncenzus byl na tom dálném východě, nejenom v Japonsku, ale i v Číně, tak důležitý. Hmm. Ještě navíc tam to vlastně ty závlahová pole fungují, takže vlastně ten zavlažovací systém je propojený. Což znamená, tam opravdu jako bylo nutné, aby spolupracovala celá ta vesnice, respektive celá ta komunita. A vlastně, že když já nevím, kdybychom měli rolníka, který se prostě rozhodne v Evropě místo obilí zasadit len, který potom prodá a koupí si za to třeba ty potraviny, tak to zase není pro celou vesnici takový problém. Ale v tom Japonsku, v Číně, v jeho východní Ázii, jako jakmile se jedinec by se rozhodl vlastně udělat nějakou podstatnou změnu, tak ta změna vlastně ovlivnila všechny ostatní, což pochopitelně vedlo k tomu, že ta společnost byla mnohem konzervativnější a že to rozhodování veškeré bylo vlastně jako založené na kolektivní bázi, mm -hmm. což třeba jako v tom Japonsku tato vlastně mentalita jako japonce ovlivňuje jako do dneška. Všechny vlastně ro rozhodnutí jsou vždycky prostě jako založené na nějakém koncenzu. Není to jenom prostě o tom, že prostě přijde velký šéf, mm -hmm. pre prezident firmy, firmy bouchne do stolu, je to takhle, ne? to je naopak, že on se prostě Poradí se všemi já nevím, viceprezidenty, se všemi odděleními a teprve potom se rozhoduje, protože to jeho rozhodnutí právě ovlivňuje ty ostatní. Ta mentalita i díky tomu, co vlastně zmiňoval, Jakub, a to si myslím, že je strašně jako důležitý, je hodně jako odvislá i od toho, vlastně jako, co začali vlastně ti lidé pěstovat někdy před 6-8 mm. tisíci jako o, lety. No. Ostatně takový ten výraz nemá vaši, to je obkopávání koři, kořínků, to je právě výraz pro to kolektivní rozhodování které samozřejmě e, má ještě dva e, další důvody. A první je, že v Japonsku byla velká snaha, pokud to aspoň trošku šlo, e, zachovávat harmonii. Japonci tak zdvořili, dokud to jde, aspoň trošku. A pak teda člověka rozsekne jednou ranou meče na dvě půlky. Mm -hmm. A e, takže to byl určitě takový jako velice e, zásadní e, důvod, proč e, nějakým způsobem se k tomu takto přistupovalo. My to období, které ten seriál, respektive román, převypravuje, máme už jedno takové povídání spolu natočené, takže kdo by chtěl vidět detailně, jaké historické postavy sloužily jako předobraz, tak my jsme k tomu využili tehdy konkurenční seriál Netflixu Nepříliš zdařilý, kde jsme to tak trochu uváděli na pravou míru. Takže to určitě doporučuji shlédnout, koho to zajímá, ale přece jenom pro pořádek pojďme si říct, které ty historické postavy sloužily jako předobraz těm hlavním hrdinům a v jakém vlastně období a, a jaké konsekvence mají ty jejich činy vlastně pro, pro to aktuální nebo neaktuální, ale to opravdové historické Japonsko. Tak můžeme si vždycky každý říct jednu postavu a tak, tak, tak já. Ale jenom já ti, nějak, nějak bezkrátce protože jinak bychom se o tom mohli bavit. Velmi rychle uzurpu toho Jasu, ale uh, je myslím, si, že každá postava je tam jako prostě velmi zajímavá, uh, že jo, samozřejmě klíčová postava je být hlavní že jo, roli, tam má ten William Adams John Blackson, ale je určitě Tokugawa Ieyasu v 1543 1616 16, 16, přičemž on je vlastně zakladatelem že jo, třetího šogunátu v řadě, byl to prostě člověk, který pocházel a podobně jako třeba jeho to Toyotomi Hideyoshi, Oda Nobunaga jako prostě z prostředí, kde se úplně asi nedalo dopředu hádat, že by se stal budoucím vládcem Japonska, protože on začíná v velmi útlém věku jako rukojmí klanu nejdřív Oda i Magava. Ta jeho cesta byla opravdu velmi složitá, ale byl to člověk velmi inspirativní, geniální vojevůce, osobně velmi osobně velmi, velmi statečný současně vynikající politik, který uměl se vždy přidat na tu, tak říkají, správnou stranu. Dokázal jako prostě vycítit i jako okamžik třeba možné porážky a tu odvrátit třeba obratným jako jednáním. Byl to člověk známý svojí trpělivostí, on sám trpělivost vyzdvihoval jako nejvyšší vlastnost nebo nejdůležitější vlastnost, ale ne tu trpělivost jako v tom našem smyslu. On to vnímal jako potlačování vlastně těch základních emocí a půdů, jako je já třeba zloba, nenávist, láska a další, prostě ty emoce člověk musí jako kontrolovat, pak je jako plně e, trpělivý. Přičemž on si vlastně jako tu svoji příležitost v tom roce 1600, aby tady se mohl stát šogunem, dá se říct, si to opravdu vyčekal. V Japonsku je takové hezké přísloví, že zatímco e, Oda Nobunaga zadělal na rýžový koláček, Hideyoshi to jeho uhnětl, tak to Kugawa Iyasu potom, snědl. Po, potom snědl. A to tak jako prostě platilo, ale ten jeho jako genius nebyl jenom o těch machinacích, ale i opravdu o tom, že on dokázal a vlastně máme třeba k dispozici jeho takovou politickou vůli a odkaz jako svým následovníkům. A tam je vidět jeho jako genialita, jak dokázal uvažovat jako dlouho do budoucnosti. Protože většina jakoby, těch základních stavebních kamenů toho režimu, to kugavského, který vydržel opravdu víc než 250 let, tak vlastně byla položena jím, byla vytvořena vlastně jako na základě toho, co on, na, jeho, na základě jeho nařízení, tady se ukázal velmi prozřetelným a vlastně jako když se podíváme obecně jako na dějiny, tak najít postavu, která dokáže vytvořit politický a společenský systém, nebo spolu vytvořit, který takhle dlouho jako vydrží, to jako je opravdu jako něco výjimečného. Takže hmm. jako Tokugawa je jasu, řekl bych asi možná nejvýznamnější, samozřejmě můžeme se o tom tady hádat. Ne, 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 ale ne, ne, jako ne. asi nejvýznamnější postava japonských dějin, jako možná jako vůbec. A ty, zachovali zachovali tu kombinaci Japonci mají radši jako třeba toho Odu na Bunagu, jo, hmm. obecně, jo, ale Japonci mají tu tendenci jako mít vždycky raději jako spíš toho poraženého hmm. a Oda Nobunaga je oproti Tokugavovi a osově taková jako zajímavější postava v tom, že je velmi jak bych to řekl, renesanční. Hmm. že ten Oda, Nob Oda, Nobunaga má jo, tam těch jako aspektů, i třeba jako jeho vztahu se zahraničím a i takových jako protikladů v jeho povaze je jako mnohem víc, že je v tomhle vohledu zajímavější, zatímco, že to Kugawa bylo byl jako se, hmm. že je konzistentní, tak ten Oda Nobunaga, že jo, jako byl takový jako uragán té svojí doby. Chtěl jsem navrhnout, že můžeme smeknout Kabuto před ním. Aha, ano, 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 Jeho je slavné přísloví je Kate Kabuto no ši, o ošimejo, což Přes znamená tady. po bitvě si pevně utáhni šňuru od přelby, což říkal právě pobyt bitvě u Sekigahary roku 1600, kterou vlastně i tady náš klidluv příběh končí. Já bych o něm řekl, že pocházel z rodu Minamoto, což je tam nějak jako taky je akcentováno v tom seriálu, což byl starý šogunský rod, který od konce 12. století v Japonsku vládl, ale po, před ním bylo to Muromachi Bakufu, ten ašikakský šokunát, který ovšem stejně jako různé formy vlády v Japonsku už byly jenom nominální, že ty poslední ne, a šikakští šogunové tak jako vyšuměli v těch 70. letech toho 16. století v nějaké faktické moci a vládli ti eh, Senkoku Daimyo, ti knížata období válčících států, kdy ten Tokugawa Ieyasu, kterému bylo v době toho příběhu, myslím, kolem 59 let, tak eh, byl v podstatě eh, nejschopnější. A v podstatě eh, já bych třeba zmínil tu a Garašu, garážu neboli tu eh eh má takov, takový ten pravzor té eh, mariko mm -hmm. eh, co jí spojuje eh, jako z morálnou eh, eh, osobností své doby je to byla velice nešťastná eh, žena Nesvůj, nesvůj vinou. Její tatínek byl Akechi Mitsuhide, který v roce 1582 v kramu Honnoji překvapil svého pána Nobuna Gohdu, zmiňovaného, mm -hmm. a připravil o život. Jenomže Akechi Mitsuhide chvíli poté byl poražený tojotými hideyoshimi u Yamazaki a v podstatě jeho rod byl vyhlazen. S výjimkou tady té tamy, kteráž to byla manželkou Hosokawa Tadaokiho. Když se brali, tak jim bylo řádově kolem 15 let a já si Myslím, že jako se museli poměrně upřímně milovat, ku podivu, což v té době nebylo zas tak obvyklé. A ten seriál to příliš neukazuje, tam se e, moc nerozumí. Ono, on ten Hosokawa Tadaoki taky nebyl žádný brutální primitiv, jak by se mohlo zdát z toho seriálu. Hmm, to nebylo, to, nebylo, to je Jenom tam se mu říká i Buntaro, tak jenom Buntaro, aby, aby, Buntaro. Vlastně Pro vysvětlení. He, Hosokawa Yusa, jeho tatínek byl jeden z největších učenců Japonska své doby, je hmm. respektovaný, takže když kolem té Sekigaharaské kampaně ještě byl naživu a jeho malinkatý hrad ve Fuču byl dobýván, tak ta nepřátelská strana, která byla strana toho na Nariho, tak na jeho hrad střílela s, slepými. jenom, jenom slepými, na, slepými mušketami, kde byly nabité střelným prachem, ale bez kulí. Hmm. Tak moc si ho vážili. Takže, e, takže, takže. takže ta Mariko ve skutečnosti přežila, i když určitě ten Hosokawa oky Eh, strašně moc riskoval tím, eh, že se s ní nerozvedl nebo ji rovnou nesetnul. Eh, eh, od eh, vlastně roku 1582 až 1584 zašel někam do nějakého Zapadákova, čekal, že se situace trošičku uklidní. Ale to kdykoliv mohl znamenat jako konec jeho rodu. Mm -hmm. To riskoval opravdu mm -hmm. velmi, velmi hodně. A pak eh, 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 f, byla ta... Eh, Hosokavatama, která potom po svém křtu, když se obrátila na křesťanství, tak vlastně pobývala v osadské rezidenci toho rodu Hosokava a s tím ta oky měla pět až šest dětí, takže jako mít pět až šest dětí ve starém Japonsku nebylo některak neobvyklé, no Bunaga měl těch dětí 22, ale že tady ten Hosokawa ta oky měl těch pět, víc, až šest víc, dětí víc s jednou ženou, to bylo jako velice, velice neobvyklé. ale zase samozřejmě v realitě ta ta, ta akečita má se vlastně vůbec s tím jsem nemohla setkat. Ta byla v domácím vězení. Takže nebyla tak klíčovou postavou, a jako vidíme v tom v seriálu. to nemohla být jako smutná, emancipovaná žena, co tam pobíhá radí Toranagovi a máchá na To, to e, určitě ne. Ta seděla doma, koukala do zdí, s tím, že určitě měla vizi, že kdyby se poměry obrátili, tak ještě jí zpětně do, do, do vyhladí, což se v japonských dějinách dělo velmi mnoho. A je zajímavá tím, že Přišla do kontaktu s křesťanstvím, což vlastně je i v té literární předloze. A setkala se s zajímavým Daimioem, Taká má úkon. Dom často, jak, jak mu říkali Portugalci, mm -hmm. což, což byl, byla význačná osobnost, to byl jeden z mála těch i tam daimio, z těch křesťanských dajmiouů, který se nepřidal na křesťanství kvůli zisku chtivosti, aby měl přístup k obchodu s Portugalci a k mušketám, ale opravdu z nějakého vnitřního přesvědčení, což, myslím, byla jako velká minorita ve skutečnosti. Mm -hmm a e, takže jako náplní jeho života pak se stalo to náboženství, tajně se nechala pokřít, protože nemohla opustit tu rezidenci, mm. tak se nechala pokřtít přes nějakou svůj služku a e, co je zase odpovídající e, v té realitě a současně i e, v toho příběhu, že její role, která byla v podstatě celý život velice pasivní, se stala aktivní až v okamžiku, když Ishida Mitsunari, ten i Jasův mm -hmm. protihráč mocenský přišel s poměrně hloupým nápadem, že aby si zajistil, zajistil podporu některých knížat daimyo, tak že si vezme jejich rodinné příslušníky jako rukojmí. No a příslušná Tama nařídila svým svým vazolům a ti jako popraví, protože jako křesťanka nemohla spáchat sebevraždu, to se stalo i více křesťanům. Třeba Konishi Yukinagovi po bitvě u Sekigahary tak nemohl provést se puku, protože v křesťanství je sebevražda, těžký hřích a tak dál. A to byl takový šok, že to spoustu daimyoů, kteří s tím hrubě nesouhlasili, že se v podstatě takhle šlechtici, takhle násilným tlakem k něčemu nutí, tak se přiklonili pak na stranu toho kugavy iasu a což mohly být některé vlastně podněty, které se slily v té velké synergii, která skončila i jasovým vítězstvím. Mm -hmm. Takže ano. Ta, pardon, já ještě jenom doplním k, vlastně k té hosokavě grásy, to přesně to, co jako říkal Jakub. Tam ona jako hrála důležitou roli. I v té knize vlastně hraje v tomto smyslu trošku důležitou roli být jako prostě jako jinou. Mm -hmm. Že přesně tak jako v tom létě 1600, kdy to vypadlo, je to Japonsko se opravdu rozdělí na tu koalici západní, východní daimyou a část daimyou stále váhala, respektive byla neutrální, tak přesně tak, jak říkal Jakub, ten Ishida Mitsunari se pokusil získat si minimálně jejich neutralitu, případně spojené s tím, že se zmocní vlastně jako rukojmí, kteří pobývali v Osadském hradě a jak říká Jakub, tak ona vlastně jako nařídila jednomu z těch vazalů svého manžela, aby ji zabil. Údajně to tak udělal kopím skrz vlastně ty, papírové shoji, protože že bylo vlastně zakázáno, aby vdaná žena pobývala sama v místnosti, vlastně s mužem to bylo vlastně pod hypotetickým trestem smrti. Mm -hmm. To opravdu bylo jako, to v Japonsku jako velmi přísné. Líbí se mi, a... jak jsou Japonci vynalézaví, že mají ten systém těch velmi přísných pravidel, ale vždycky, no, vždycky... se najde nějaká, se to nějaká, nějaká zbejkuje, to... no. no. A jako výsledkem bylo právě jako to, že řada jako daimiu se, že jo, okamžitě jako odvrátila od té západní koalice, přidala se třeba takový Kato Kiyomasa a něk jako řada dalších jako vazalů a výbývalých generálů klanu Toyotomi, u kterých by nás jako mohlo překvapit, že se najednou vlastně přidají na stranu vlastně no, nepřítele, hmm. tak uh, přešla na stranu právě jako Tokugavy Ieyasu a částečně, když jsme teda měli hovořit i o těch postavách, tak právě ten jako Ieyasu, hlavní protějšek Ishida Mitsunari, on to byl velmi schopný člověk, velmi inteligentní, už jako páže si získal právě Hideyoshiho pozornost, byl to skvělý organizátor, ale nebyl to vojevůdce, nebyl to hmm. generál, současně hodně na tom dvoře toho Hideyoshiho potom jeho, který vlastně předtím to Japonsko sjednotil, hrál takovou roli toho, té šedé eminence toho intrikána vzadu a velmi silně si dokázal jako znepřátelit některé daimyoji mm -hmm. svými, svými činy a tím, že třeba prostě pomlouval za zády anebo i během prostě jako korejského prostě jako tažení třeba tlačil na odvolání kobojaka mm -hmm. a, a, a který, mu jeho, který mu to potom nezapomněl, kde tam jako změnil stranu, ale na druhou stranu Stranu, I když jako velmi často je podávaný jako nějaký takový e, byrokrat, spíš než jako válečník, tak je zaznamenaný, že byl jako e, e, Ichino Yari, to znamená bojovník, ano. který poprvé v bitvě to... zautočil kopím, což byla velká hmm. čest, ale většinou, to znamená v nějakých 90 95 případů, ten člověk okamžitě umřel, takže byl no. slavný, ale mrtvý. E, to znamená, jako na to zautočit první, když tam jsou proti sobě ty dvě řady těch kopíníků, hmm a zautočit první kopím, to jako vyžadovalo určitě určité takzvané koule. E, takže jako m, určitě valečník to e, nebyl špatný a hrozně zajímavým způsobem vstoupil v přízeň právě toho Hideyoshi Toyotomiho, toho druhého z těch tří sjednotitelů Japonská, a to ještě když byl jako dítě, jako páže, hmm. tak e, e, Hideoši komandoval nějaké ashigaru, nebo nějaké zkrátka bojovníky na buzer place a bylo obrovské vedro. A e, požádal o čaj, protože mu vypralo hrdlo. Takže e, Ishida Mitsunari pochystal první šálek čaje, který byl e, velmi řídký a studený. Takže Hideoši e, to do hmm. sebe rychle kopnul a žádal další. Eh, druhý čaj už byl trošku teplejší a silnější, tak ten vypil tak jako rozvážněji a zamyslel se. A pak poprosil o třetí šálek čaje, ten už byl pořádně silný, voněvý, útný, jak má být, ten už si tak jako vychutnával, vycucál a, a pochopil, že vlastně eh, ten hošík jako zjevně má velkou empatii pro to, co je pro jeho pána nejlepší mm -hmm. a tím vlastně začala kariéra eh, právě Išidimicu Nadyho, který taky mimo jiné byl mistrčového. Dobrý sluha, ale špatný pán. Ještě teda k tomu Ishidovi. Mitsunari jako jednu takovou jako pěknou historku, která souvisí jako prostě jako s čajem, protože on někdy jako prostě v že jo, tam jako jako antagonista, trošku jako jako neschopnej, mm -hmm. to vůbec jako prostě jako není jako pravda, jo, ale on si, krom toho, že si dokázal nadělat hromadu přátel, tak si dokázal občas udělat jako samozřejmě i hromadu jako prostě přátel. A jeden z jeho nejzavělejších stoupenců byl křesťanský daimyo Otany Yoshitsugu. A tam vlastně i v tom seriálu, že jo, máme toho Onishiho. Toho... I když ten je tam v té radě, radě pěti. Jo, ten teda v radě pěti nebyl, ale toho vlastně Daimio, který má, hmm, že jo, jako to je tam tu, takový ten malomoletný gentleman. a yeah, yeah. no, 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 A měl lepru potom vlastně v té bitvě u Sekigari, už byl dokonce i slepý a podobně. Mm -hmm. A e Hideyoshi pořádal a on čaj opravdu miloval, byl na něj odborník, sbíral čajové konvice a šálky a tak dál a během jednoho toho čajového obřadu si vlastně ti daimyové, které on se zval, že ho podávali ten šálek a přišlo k tomu Otanyu Yoshitsuguhovi a on když to pil, tak mu vlastně, když ho měl tu lepru, prostě do toho čaje upadnout a jestli se nepletu kousek rtu a teď všichni ti ostatní, jako co, že byli na řadě po něm, tak ten šálek si jako podávali, aniž by se napil a jediný kdo se napil byl Ishida Mitsunari, který potom prohlásil, jako že měl zajímavou jako, prostě jako příchuť a, ten, a tím že jako jo ten, hmm. uh, že vlastně toho Otaniho Yoshitsugu a vlastně jako nezahan byl je že? to čaj, který vám zůstane na patře jo, ten Otani Yoshitsugu potom byl jako jeho jako stoupencem a vlastně v té bitvě u Sekigahary opravdu i ty jeho vojáci bojovali do posledního sám Otani Yoshitsugu na kuse se sepuku bylo jich a asi 500 a měli tu smůlu, že zrovna byli první na ráně, mm. když, když Koba Jakava a Hideaki, který byl původně na, mm. na, na na Mitsunariho straně na podkladě nějaké tajné dohody, si Yasuem změnil stranu a právě napadl tady příslušného malomocného válečníka. Pojďme si říct jenom krátce možná k tomu křesťanství, které tam hraje důležitou roli i v té radě pěti, kdy my vlastně vidíme v tom seriálu, že dva ty daimyové jsou jakoby křesťanští. Ale to ano, to nebylo, to ne, to nebylo ne. No, ano, ale <laughs> musím tady hrát tu roli toho, kdo se na to takhle zeptá. Pojďme si tedy říct, jak moc třeba to zasévalo, ten svár mezi mezi ty různé Daimojové a jak moc vlastně klíčové bylo křesťanství tady v té době. Uh, hodně na Kyushu, to je takový ty nejžnější ostrov Japonská kam vlastně do provincie Bungo jako dorazili první ty evropské lodi a samozřejmě to bylo pak takové centrum pro křesťanství, i když křesťanství se pak hodně rozšířilo i třeba do Kyoto, do Sakai a podobně. Křesťanství se tam dostalo v roce 1549 se svatým Františkem Ksaverským, což byl kamarád od zakladatele tovaristva Ježíšova svatého Ignáce z Loyoli. A svaty Xaverius tam započal svou misijní činnost se spoustou různých přehmatů, ale za těch pár let, kdy tam působil, to bylo myslím dva roky, tak už měl na svém kontě třeba pět tisíc prvních konvertitů. Mm. Zpočátku tam byla snaha dělat konvertity z takových těch nejnižších vrstev společnosti, ale pak se přišlo na to, že je mnohem lepší obrátit na víru nějakého toho knížete, daimyo A jeho podání pak často přešly více či méně dobrovolně na víru svého pána, takové té staré zásady koho země je toho náboženství. Byly tam i samozřejmě nějaké excesy, už tady Roman zmiňoval o tom, na pak ještě třeba koneční Jukinaga, Ari. Maharu nobu, a tak dál, to byly jako význační křesťanští dimeové, kteří dokonce v éře Tensho v roce 1582 vyslali čtyři chlapce jako své následníky do Říma, kde byli přijati s velkou slávou papežem a tak dál. Velice se zajímali o evropskou vážnou hudbu a o techniku, ale jakkoliv to křesťanství vzkvétalo, pak už mělo více než 200 tisíc konvertitů, tak pak Poprvé to začalo za Shiho, který zpočátku byl k těm křesťanům velice otevřený a přátelský, protože to propojení mezi tím biznesem a šířením té bídy bylo. Jezuité měli pod vlastní zprávou Nagasaki, že původně takové nedůležité rybářské městečko, ale s naprosto dokonalým přístavem a vzniklo z toho vlastně kvetoucí centrum obchodu právě s těmi portugalskými loďmi. Ale pak vlastně na samém konci 16. století už se objeví nějaké takové jako první známky pochybnosti, jestli je to správné rozhodnutí, myslím, že i v tom filmu je to jako zmíněné, kdy už Hideyoshi tak jako nemohl nevidět, co se děje různě na azijské pevnině a tak dál, že často za těmi misionáři přicházejí de facto kolonizátoři. Na, tam, na Filipínách, klasický příklad. Takže se tam udělá křesťanská pátá kolona, pak bude občanská válka, a pak tam za těmi padres dorazí ti vojáci. Ostatně bychom mohli zmínit i takový jako celkem důležitý incident, který se odehrál později, v roce 1609, ale kdy v podstatě je tam zmiňovaný již ten jo, Arima Harunobu, který vyrážel s partou Japonců právě do Manily. A japonští samorové tam dělali Braigl, takže místní guvernér na ně vyrazil mocensky a řádově 50. zabil. Takže když pak o následující rok doplul do Japonska, tak rod Arima pozbíral samuraje, nasadili na, lodiček, na lodičky a příslušnou loď napadly, byla z toho třídenní bitva, která nakonec skončila tím, že kapitán té portugalské lodí, která byla v podstatě náhodou, jinak ta, jinak ta obří loď by proti tím japonským lodičkám měla obrovské výhody, ale nějak jako začala hořet, tak byla vyhozena přímo tím kapitánem té lodi do povětří a to určitě velmi silně eh, motivovalo tenkrát ještě tu Kogavu i Asuva, že jako by bylo dobré přehodnotit ten velmi silně otevřený vztah, který do té doby vůči těm Španělům a Portugalcům byl, takže napřed se ten jejich obchod omezil, mohli vlastně obchodovat jenom lodi, které měli dokument s červeným razítkem a potom samozřejmě obzvláště taky po tom roce 1609, když tam pořádně dorazili holanděné a Angličané, tak vlastně byli nahrazeni a později po šimabarském podstání v roce 1637 až 8, jim byl dokonce přístup do Japonska zapovězen pod trestem smrti. Takže. Tady já zase ještě jen takové, zase doplnění mm -hmm. z, z, jiného toho. Ono to také bylo dané tím, že v letech 1586-1587 Hideyoshi Toyotomi v rámci vlastně toho sjednocování Japonska podnikl velké tažení na Kyushu, kde si podrobil místní daimyoi a nemohl si nepovšimnout jako nejenom toho počtu že konvertitů a i toho počtu že ho, třeba křesťanských daimyou, ale i obrovského ekonomického vlivu Portugalců, potažmo jezuitů. A současně Vlastně jako e i určitého, dejme tomu, ideového náboženského střetu, kde řada třeba buddhistických chrámů, žintoistických svatyní, byla prostě zničena nebo byla překonvertována vlastně na kostely, což vlastně on chápal jako vlastně nahrazování, vlastně eradikaci jako té domácí japonské tradice a proto vlastně zakázal v tom roce 1587 v Japonsku víru šířit. Je pravda, že ten zákaz se tak nedodržoval. byť tedy o 11 se později který bylo v Nagasaki popraveno a Kolem 26 tisíc se nepletu mučedníků, ale nebyl jako úplně dodržován. Ten Jiasu v přístup byl jiný, tam to bylo odané tím, že vlastně většina, nebo prakticky všichni křesťanští dajmiové byli v té západní proti toku koalici a současně vlastně ten Jeasu, on byl velmi silný nebo velmi silně věřící buddhista sekty Jodo Jodošu. a vůči křesťanství byl, jak bych to řekl, spíše nepřátelsky naladěn v tom smyslu, že on se snažil vybudovat vlastně že jo, striktně konfuciánský stát, ve kterém by šogun byl vlastně jedinou, nebo kromě císaře, který mu propůjčoval svoji moc, ale prostě vlastně jako jedinou autoritou u těch křesťanů byla jako otázka, kde leží jejich věrnost, jestli je to, že jo, u šogúna nebo u papeže, je u jejich náboženství mm -hmm. a tedy. A pochopitelně se obával přesně tak, jak, jak by říká, jako nějakého potenciálního měšování portugalců nebo španělů jako do japonských jako prostě jako záležitostí. V roce 1598 ztroskotala u e, japonských břehů e, Galeona, španělská San Felipe, přičemž e, její majetek byl zabaven místním daimyoem a kapitán té lodi se dožadoval jeho návr, návratu a chvástal se tím, že je teda podaný, že jeho nejmocnějšího panovníka, Filipa druhého mm -hmm. na, na světě a že e, ti misionáři jsou jenom předvoj pro budoucí Konkistadores, mm -hmm. což teda jako nebylo nebyl nebylo nej, ne, nebylo nejchytřejší. Tam těch jako důvodů bylo jako prostě víc, ale jako prostě Tokugawa jsou opravdu přesně jak Jakub říká vnímal jako prostě potenciální pátou kolonu a proto křesťané byli poměrně dost brutálně zlikvidováni. A zase, část těch Japonců prostě přestoupila na křesťanství opravdu pragmaticky Těch, chceme obchodovat, budeme křesťani. On se v Japonsku říkal takzvaný papíroví křesťané, mm -hmm. ale pak jako byly samozřejmě prostě desetitisíce jako lidí, kteří byli prezekováni, mnohdy prostě jako i brutálně třeba mučeni, popraveni, většinou křížováním a ten osu křesťanů nakonec nebyl, nebyl jako příliš růžový, ale rozhodně neměli takový vliv, aby v té radě vlastně jako pěti hmm. regentů, reálné radě, že by prostě jeden z těch jako prostě křesťanský daimyo seděl, to nepřipadalo jako to to ne. úvahu. Tak. Je, je to tak. Mimochodem, takové to křesťanství v Japonsku, když se to odehrává spíš tak kolem poloviny 17. století, to znamená asi 50 let po Shogunovi, tak je hezky zachycen v románu Šusaku Endo a mlčení, který byl velmi pěkně sfilmován hmm. od Skorzenyho teďka nedávno, před nějakým, nějakými pěti lety. Uh, Skorší si, si ho. Skor si, skor, si ho, pardon. Skoršen je ten. Uh, no, to je <laughs> uřeknutí. Uh, ano, v pořádku. Uh, je to velmi, velmi podařený film, takový meditativní a velmi krutý. Uh, pojďme k tomu seriálu zpátky, k tomu současnému, který běží na Disney. Plus. Uh, máme tady toho Hirokiho Sanadu, který mm -hmm. fungoval jako nějaký poradce, producent. Jak moc tedy reálný je tenhle seriál, co se týče kostýmů, co se týče architektury, co se týče mluvy třeba, je, tak, jaká tam zní a Tak v skutečný Tokugawa i Yasu, kterému mohlo být tak těch 59 v době, kdy se odehrává ten příběh, tak byl ve skutečnosti velmi tlustý. Mm -hmm. e, ale Až. jinak e, byl jsem naprosto nadšen. E, určitě tato verze Shoguna má ty reálie mnohem lépe zvládnuté než ta starší verze. Ostatně to byl jeden z důvodů, proč ten starší shogun z těch 80. let v Japonsku velice propadl. Mm -hmm. e, tady jako si velmi dali záležet na kostýmech, účesech. Samozřejmě mluví se tam dobou japonštinou, takže samozřejmě jsem hýkal blahem, jak je to jako celé krásné. Mm -hmm. A trupnu si říct, že ta výprava je Možná i nějakým dobrým rozpočtem, jako lepší než jako drtivá většina japonských filmů na téma, které jsem mm. viděl, což je jako docela neobvyklé. E, takže jako za mě určitě velice, velice zdařilé, všechny ty rálie e, a tak dál tam odpovídají, a je to jako velká radost, mm. jako mm. vidět, že tady ta výprava je naprosto uchvatná. Tam nám to sedí, i když vlastně ti muži tam nosí meče daisho, že mají tedy zapasem dva meče, katanu i Vakizaši. Máme dokonce ty meče tady. Nebo jaké vlastně tady máme meče. Aha, tak <laughs> e, tady mečík co což je nahoře, je v podstatě osakaden shinto, je to od mečiře co to Emino Kemi a Katana dole je, je Naginata na oši, to partner Naginata upravená na Katanu a mm -hmm. je to z pozdní období Kamakura nebo období na takže čepili ze 14. století. Mm -hmm. Takže tady vidíme třeba Toranagu na, na obrázku, jak má Tači a k tomu Díku Tanto. Ve skutečnosti to dajšo, tak jako my máme zažité dlouhé krátké meš Katana a se samozřejmě řádově od toho 15. století používalo uh, velice Často nahradilo to starší tači s učigatanou, ale nebylo to ještě dáno striktně předpisem. To potom byla záležitost až velmi silné formalizace společnosti v tom období Tokugawa to v těch letech mm. 1603 až 1868. Takže vlastně to, že oni tam kombinují, že mají, oni většinou mají to tačej, když jsou na koni, nebo prostě právě tady v té zbroji. Takže tak to dříve to bylo neví. mnohem jako pestřejší, dokonce někdy se nosila i katana ostřím dolů, takže kurigatu, tady jako ten špalíček, což je mm. na pochvě, kterou se provléká z dvinášňůra Sageo, kterou se vlastně ten meč fixuje k opasku oby, tak měli umístěný na opačné straně. Uhum. Dokonce, když v současnosti se třeba věnujeme bojovému umění, tak držíme pravou ruku poblíž zaštity Cuba, bez ohledu na to, jestli jsme leváci nebo ne. Uhum. Nicméně podle našeho zácného kamaráda mistra Matsuba Ichiro Kagemasi, což je mečíř s tím největším mistrovským stupněm mukanca a současně velmistrem šermu stylu Jiki tak před dobou Edo to nebylo zdaleka tak formálně dané, takže občas se meč držel i levou rukou blížů, ty záštěty, cuba a tak dále, a tak dále. Mm -hmm. Tam to bylo později dáno z rituálních důvodů, podle vkusu, co je to japonské vlastně čtení výrazu Feng Shui, kdy ta pravá ruka je pozitivní mm. a levá negativní, mm. takže při čovém obřadu to taky funguje tím letím způsobem. Takže ta, taková ta velká formalizace přišla až během té doby Tokugawa. No. Oni třeba, třeba ty meče tačí jako v této době už byli trošku jako na ústupu, oni největší slavu slabili v tom období těch válek na Bukučo, ale při těch ceremoniálních jako úlohách, nebo právě na tom koní, protože to byl další meč, tak jako byly hojně používány. Já jsem měl trošku to štěstí, že jsem se dostal vlastně k takovému jakoby PR toho seriálu tady, že na území České republiky a měl jsem v ruce vlastně jako materiály o tom, jak ten seriál se točil, kde se točil. A k těm reálím, abych bych řekl vlastně asi jako dvě věci. Tady je mnohem větší odborník, samozřejmě jako Jakub. Že samozřejmě, kdo byl v Japonsku, tak na první pohled vidí, že to nebylo natočen, natáčeno v Japonsku. Ten seriál byl natáčen v Kanadě. A to samozřejmě jako prostě poznat je už jenom ty stromy a krajina. A takhle ta japonská je velmi jako specifická. Na druhou stranu, oni opravdu jako prostě z celého Japonska najali jako přední prostě odborníky, nejenom jako na ty historické reály, ale právě na robu jako kostýmu. Sám Sanada jako prostě prohlásil, že nikdy nehrál vlastně v pohodlnějším a pro třeba akční scény jako prostě vhodnějším uh, kostýmu, nebo vlastně jo, replice toho brnění. Ano, jako, sám jako, jsem měl jako... možnost mít to brnění na sobě <laughs> a mohu potvrdit, že to pohodlí vám nic jiného nevynahradí, <laughs> když vás v tom někdo mlátí třeba oštěpem přes záda, tak tím, vás tím, tom Tímto zdravím tak. kamarády ze skupiny Gorin, to je tady <laughs> taková snad nejlepší evropská living historie. Ano, do dnes na to nemohu zapomenout. Skupina, eh, eh, právě zabývající se s válečnictvím eh, období válčících států. Kdybyste chtěli vidět, je to v sérii Den v kůži samuré, také najdete tak. na YouTube, tak doporučuji tak, určitě. tak. Viděl jsem taky doporučuji. Mm -hmm. no. Je to zážitek. A ta druhá věc, nebo. A, a jako samozřejmě můžeme tam jako najít chyby. nevím, třeba u těch prostě například jako palní zbraní nebo podobně. Ale mně třeba ten seriál v tomhle ohledu se jako prostě velmi líbil, že oni si tam třeba dávají strašně jako velký pozor i na to, jak se třeba ti lidé jako prostě pohybují, jak třeba servírují no, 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 jídlo. No, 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 to opravdu je jako vidět, že těch japonských odborníků, kteří vlastně jako dohlíželi na to vlastně jako chování a třeba držení prostě těla, jako prostě, že jich měli jako hodně, že měli kvalitní a ta japonská stopa je tam opravdu jako velmi zná, hmm. což třeba u toho předchozího seriálu z toho roku 1980, navzdory tomu, že tam hrála asi největší hvězda japonské kinematografie, úplně jako tolik nebylo, proto jako nebyl hmm. uh, tak dobře v Japonsku jako prostě přijat. Tady si myslím, že jako je to hodně i o tom vlastně jako vzdát trošku hod té japonské historii, a jako tady souhlasím jako s Jakubem, že se to opravdu v tomto ohledu povedlo. Jo, jo, samozřejmě hnidopich by si našel určitě eh, kamarád eh, Marek Loskot, který je velký expert právě na zase evropské reálie, tak zmiňoval, že tam jsou pistole s francouzským křesadlovým zámkem, že to by v eh, této době ještě nebylo, to by ještě byly ty s tím kolečkovým zámkem, tak samozřejmě se musel odsouhlasit, a i že tam taková ta scéna to učíku by, jak tam popravují někoho tím stětím, tak si myslím, že asi před tím chlapíkem, kterému se ke hlavě by byla do mé taková jako jímka, taková jáma, mm -hmm. do které se ta krev zachycovala a pravděpodobně tam byli dva nějaký asistenti, které by toho odsouzence drželi, aby sebou moc nekroutil, protože samozřejmě i ve starém Japonsku ti lidé, když šli na smrt, tak nebyli nějak tak jako dramaticky stojičtí, pokud to nebyly samurajové. Mm -hmm. a, a ty jsi říkal něco s plaváním. Že... Ne, to jsem říkal já, že jsem vlastně četl ještě zajímavost, že plavecký styl kraul byl objeven, respektive si Evropané a asi teda tím pádem i Japonci naučili mnohem později, až někdy na konci 17. století. Ale, ale, ale to je jenom takové láskyplné, plné Jako ano, to jsou tak malinkatý věci, že jinak jako je ten celek je naprosto beroucí, úžasný a jako opravdu klobouk dolů. Ale jako. přesto se zeptám tady na nějaké ty reálie, které jsem si poznamenal a které mě překvapily, protože jsem je třeba nikde jinde v japonské kinematografii nebo k, tom, k té kinematografii o Japonsku neviděl tak to byla třeba, a zaskočilo mě to, e, sprostá mluva, která se objevuje i mezi těmi e, vlastně vysoce postavenými členy těch rodů. Tak jak moc tohle no, bylo? běžné, e, jestli si nadávali nebo mluvili sprostě velmi pejorativně o zadnicích a tak, to, a tady ty, tady ty s, jako nadávky. No, tak. no, jako ty překlady jsou všechny takové. E, vím, že to Kugau je jasnou, jeho nepřátelé říkali, že je jako tanuky, jako psík mývalovitý, ale e, jako... <laughs> to je to mě a opice ano, je, ano, vlastně ano. Jako, je tam často. Jo, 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 to myslím, že Buntaro tak nějak ano. oslovuje toho Barbara, toho Blackorna, ale eh, eh, ostatně, když bychom přišli eh, do důsledku, proč eh, vlastně je tam ten výraz Barbara. To je zase výraz ze staré Číny, kdy Čína hmm. sebe vnímala jako říši středu, která je ze čtyř světa stran obklopená barbary. Takže ten Nambanjin, tak to je zrovna barbar, který pochází z jihu. Proč? Hmm. Protože Evropané připlouvali z jihu od Filipín a tak dále k Japonsku. Takže tím vlastně vznikl ten výraz Nambanjin nebo jižní barbar. Později, když se tam usadili, obzvlášť v roce 1609, ti, ho, ti eh, Holanděné, tak těm se říkalo o komu to jsou zase vlastně rudobradí nebo něco takového, protože ty byly zrzaví. Dobrá. No. Další věc. Evropani jsou překvapeni hygienou. Častou. To je, což, je, no, to je to což je věc, kterou, která vlastně se táhne napříč dějinami a napříč vlastně těmi zaoceánskými objevy. Kamkoliv Evropané v podstatě přijedou, tam jsou zaskočeni hygienou. Nejenom v Japonsku. Aha. Takže to, je, to nám vlastně sedí. Je zajímavá osobnost Alexandra Vlejla, což byl vlastně Vizitátor jezuitský, který navštívil Japonsko a e, e, pochopil, že Eh, pokud eh, v té misijní činnosti musí, eh, pokud, pokud v té misijní činnosti chtějí ti izujité uspět, tak musí se naučit místní životní styl. Ne, že budou vnucovat Japoncům ten svůj, to by samozřejmě v tom japonském hmm. moře neměli šanci, tak se naučili jíst hůlkama, naučili se eh, sedět v kleku sejzaj, když to muselo být velice eh, bolestivé, eh, naučili se eh, nejíst eh, maso, to znamená nepistovat si eh, Prasátka a kozy a jíst hovězí maso, a když ho teda jedli, tak museli na tajněčku, mm -hmm. když už se zaslo, tak jako večer. Mm -hmm. a, a taky se museli začít více mít, protože a ti renesanční, manierističtí lidé ještě se nemili tak jako barokní, se neměli ještě tak jako v základní výbavě, což bylo dáno například tím, že se báli cholery. A nikoliv nerealisticky. A nebo moru. Nebo hmm. moru. Opravdu, jo. tím, že by se člověk koupal, v někých dobách mohlo být relativně nebezpečné, tak, takže se na to nemůžeme dívat tak jako odsuhovačně jenom současnou optikou, zatímco v Japonsku se byli každý den, takže tam ten valejlo přišel s tím, že se musí být alespoň jednou týdně mm -hmm. koupat tady já jako jenom doplním takový zase jako historický prostě jako kontext, ten jako přístup prostě Evropanů k hygieně se strašně změnil tou velkou morovou ránou v polovině 14. Mm -hmm. století. Jo, do té doby třeba v Paříži naprosto běžně fungovaly veřejné lázně a ten středověk třeba jako do toho 14. století nebyl tak špinavý, jak, ano, si jak představujeme, se traduje. ale jako pak se ten jako přístup výrazně změnil a třeba v Anglii v 16. Se jako století bylo přísloví, že slušný člověk se míje dvakrát za život. Poprvé, když se narodí, a po druhé, když ho ukládají do rakve. A je pravda, že by jako mírou jako hygieny v Evropě té doby byli šokováni. Také jako jednou z nadávek, když tam jako to, tak jako, kterou Japonci častovali jako cizince, tak jako bylo vlastně něco ve stylu jako prostě smraďoši, mm -hmm. protože opravdu jako nevonili. Zvlášť, po těch několika měsících vypadli z té lodi. No, no navíc, navíc. Uh, plní kurději a tak. Ještě dvě věci mě tam zaujaly z tohohle pohledu, a to bylo močení na nepřátele, protože to je i v tom původním seriálu, i, i v tomhle, v tom prvním díle, vlastně se tam na toho blektorna ten synovec Jabušigeho vymočí. Je to něco? Je to nějaká věc? Nebo... Ne, to je jenom jako pro ten... Nebo já si pro efekt. Máme, máme máme, jeden případ? Ano, jo, ano. ty myslíš asi Kugavu Jasu a to to, mi je, je jeho, kdy to, to... močili společně... A když abys... uzavřeli nějakou smlouvu... Je... Ne, to... ne, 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 ne. Já, já myslím jednoho jednoho samuraje, který byl geniální strateg, kterého nějaký zlý samuraj pomočil z hradeb a když si šel stěžil, tak se mu ten pán toho zlého samuraje močícího vysmál, takže příslušný pomoučený samuraj se dožral a udělal lest a tím se pak stal pánem panem příslušného hradu. To já si budu se... tohle si, Moč, se pořád učit Močení, ledat. močení si tady jako Samozřejmě ale. tam je jeden takový moment a to je, že v Shinto je kegare, to znamená rituální znečištění. Když tam máme mm -hmm. takovou tu scénu, jak je, je bušík, si tam vaří svého Barbara, skládá mm -hmm. si při tom to je blbost z jednoho důvodu a to je, že smrt je stejně nějakou krev a tak dál kegare, rituálně znečišťující. Například v období no, jedou, během těch let 1603 až 1868, existovali policejní strážníci Joryky, byli to současně vysocí policijní mm -hmm. důstojníci a soudci a e, ti v rámci své povinnosti museli osobně přihlížet popravám. Mm -hmm. A tudíž byli jako by rituálně znečištění a tudíž e, nemohli e, třeba vstoupit do Eckého radu. Hmm. Takže tam ta smrt e, jako byla už tradičně, historicky, šintoisticky vnímaná jako znečišťující. Takže taková ta varianta, jak tam e, je boží, Gezi skladá básničky na vařeného Barbara, to... to e, tím ovšem nechci říct, že by se poprava vařením v horkém oleji e, nebo v horké vodě... E, Nekonala v Japonsku. Právě rod Takeda, když tam vládl Takeda Shingen, slavný u druhé poloviny 16. století, tak právě měl takové velké kotle na vaření zločinců. A když potom to je, a se dostal na jeho panství, tak je nechal rozbít, jako příliš barbarské. A nemyslím si, že to je jenom výsadou Japonců, ale že v oleji jsme se dokázali vařit navzájem v Evropě. Slavný ninja Ishigawa Goemon, právě já jsem ho chtěl, jako ten držel toho syna, že jo, ale k tomu vlastně jako močení na toho Blacksona, ono to v tom seriálu přijde tak jako strašně jako náhle a vlastně jako nečekaně, ale v té knize je to trošičku jako prostě více rozepsané, kdy ona vlastně jako ta scéna je jako prostě ve chvíli, kdy Black Sorna po zápase jako vytáhnou prostě jako z té jámy a on opravdu jako jim začne, že jako strašně jako nadávat, já jsem Daimio ve své zemi a já na mm -hmm. vás, že jako, teda já řeknu tady močím, abych jako byl ano. trošku jako prostě jako a ten Omi, že jo, teda jako k němu přijde s tím, že ho vlastně jako chce definitivně, že jo, jako zlomit, mm -hmm. jo, on se předtím o to prostě pokouší a tím ho zlomí. Částečně je to jako pochopité literární prostě fikce, neříkám, že se to jako nemohlo prostě stát, ale zase se to mohlo stát asi v jakékoliv jako kultuře, že ve většině jenom kultury moc, že jo, vnímaná jako nečistá, ale tam je to dané i tím, že vlastně jako ten autor toho Black -Sorna jako prostě potřeboval na počátku toho příběhu dostat na to dno, aby ho potom vlastně vlastně krůček po krůčku mohl, mohl, vyzdvihnout. jako prostě nahoru a ten Black se vlastně toho stigmatu, který vlastně jako utrpěl, vlastně postupně, že ho jako zbavil. My jsme vlastně ani příliš nezmínili tu postavu toho Williama Adamse, což byla naprosto fantastická, zajímavá osobnost. V podstatě ještě předtím, než se dostal do Japonska, tak už to byl jako zkušený profesionál, od roku 1588 byl u britské maríny v rámci i obrali před španělskou armadou a tak dál, napřed v britský, pak v holandských službách, jako si celý svět, obchodoval s osmany, potom s berbery u Afriky, zažil jako veškerá dobrodružství. Výpravo, patrně výpravu dokonce i do arktických vod, kdy kde hledal jako, jeho, tá, panu, jeho východní, severo, severovýchodní cestu. Aby se, mm, aby nenašli. A potom vlastně, když se plavil do toho Japonska, to trvalo dva roky. To bylo od, od roku 1598 do roku 16, kdy vyrazila flotila pěti lodí původně a ta Livde, na které připlul ten Adams, kde působil jako lodivod tak byla jediná, která se tam dostala. Některé byly zničené bouřemi, některé se vrátili a když proplovali to Maglienčovou úžinou, tak jako to opravdu byly hodně na dně, takže ta loď dorazila k japonským břehům s nějakými 24 členy osádky, včetně tady našeho Ademse. No, a myslím, je, že tuším byli sedm měsíců na moři. Jako no. No, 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 luse, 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 no. ještě potom, jako co dopluli, k tomu Japonsku, tak jich hnedka ještě dalších asi pět umřelo. protože hmm. jako, A vitaminoza, kurdie, nedostatek jídla. Se, setkávali se u Patagonie s domorodci, který, se kterými chtěli obchodovat, vylezli na břeh, těch tam hnedka část včetně no, Ademsova bratra zmasakrovali a tak dále. A tak dále. Takže Adams nevylezl a, asi ošlehaný ale... a namakaný jako takže... Cosmo Jervis v tom ne, seriálu. Ne, ne. Kotenče, a ještě... musel být obrovský psychicky silný, hmm. protože jako měl obrovský zodpovědnou roli za celou, tu, za celou tu flotilu. Mohla to být i v některých aspektech důležitější osobnost, než třeba to kapitán. Nebo vůbec vedoucí tým. A protože... samozřejmě to určitě nějak postřehl i ten IASU, hmm. že to je jako silná osobnost, která už jako leda co zažila má jako velké vědomosti nejenom v matematice, astronomii a tak dále. A tak jako pak z toho vznikla jako velice silná spolupráce, která vlastně trvala až do toho roku 1620, kdy Adams už jako respektovaný šlechtic vlastně umírá. kdy vlastně působil mm -hmm. i jako e, jasův tlumočník, když nahradil původního e, portugalského jezuitského tlumočníka e, Fra Rodrigese. Mm -hmm. Tady Tady jaký ten je, si myslím, taky v tom příběhu jako nějaký... Tam, tam je jako lodivot, že jo, no, jako, já teda vlastně teď trošku smíchám dvě věci, jenom tady k tomu vlastně řeknu, že on ten klevel sice si tam změnil jako řadu věcí, ale jako prostě po celý té knize on jako znechal hromadu takových jako easter eggů, že třeba ee, to i Hideyoshi se v tom seriálu a knize jmenuje Nakamura a to je to mi Hideoši se narodil ve vesnici na Kamura, no. jo, že takový de, jako ano. věci tam prostě vlastně, jako on nechal, ale k tomu Adamsovi tady ještě jako třeba v tom seriálu, co vlastně jako nesedí s tou realitou, tam hraje důležitou roli jednak jako ta samotná loď, ta která ale jako připlula do toho Japonska jako prostě v kondici, že už jako by tam nějakou roli jako významnější hrát jako nemohla, protože proto, ona, ona se sama potopila, vlastně jako ztroskotal, že jo, mm -hmm. jako vyloženě. A to je jako jedna věc, druhá věc, vlastně v tom seriálu i v té knize hraje důležitou roli, že tam vlastně jako ten Blackson přiveze střelní zbraně, které ale v Japonsku už dávno už byly no, jako přesně, prostě tak. běžně, jako prostě používaný. Byť je pravda, že když to Tokugawa Yasu v letech 1615 16, 15, 16 Uh, obléhal osadský hrad, tak, si od nizozemců si nakoupil, respektive prostě půjčil jako těžký děl. A při Šimabarském podstání 1637 až 8 Je, taky. Stejně. A jenom taková zajímavostka děla z Livde se objevila u, v bitvě úseky Seky přímo. Mm -hmm. Na lodi bylo řádově 500 mušket e, a 20 děl. E, oni, Japonci samozřejmě děla znali už předtím. E, Vzpomínali vzpom, jsme tady toho Otomo Sorina, který dobýval Kyushu, než naraz na rod Šimazu a ten používal i děla zvané kuniku zuši neboli ničitelé zemí, 20 let před Cekí Gaharou. Ale samozřejmě, taková zajímavostka je, že některé, některé furanky, některé ty kanonice se použily v té době, byly tajské provenience, protože to používali Tajci, když válčili s barmánci mm -hmm. přes Ajutáju. A to Tajsko je tam zajímavé ještě z dalších aspektů. Například právě po té bitvě u Sekigáry roku 1600 v Tajsku byla velká japonská, asi tisíci hlavá diaspora. A samuraj, který vlastně po té Sekigáře se nějak jako do toho Tajska dostal, tam zastával vysoký dvorský úřad, byl to Yamada Nagamasa. A Japonci tam měli jako žoldáci velice dobré jméno, protože byli zocelení těmi neustálými staletími těch občanských válek. Asi jako e, husité po bitvě u Lipance nechávali najímat jako žoldnéři po celé Evropě, protože zkrátka byli tak dobrý Tak tady Japonci byli prostě v celé Asii Indie, uhum. Indonésie, Tajsko. Ale... Pod stresem smrti měli pak na, uh, zakázáno, zakázáno se vrátit vráče. do mm. Vlastně mm. Tak. A k těm dělům no. ještě možná jako jedna poznámka, kromě toho, že teda se hodně používal třeba ten tajský nebo azijský vzor, tak samozřejmě jako Japonci znali i, ty, i ta evropská děla, ale považovali je za nepraktická, maximálně třeba při obléhání, protože ten japonský terén byl velmi členitý a vlastně během těch tažení sebou tahat, že jo, těžké dělostřelectvo by bylo vlastně nepraktické, zpomalo by tu armádu. Takže zatímco Japonci vlastně jako v této době, jako v té realitě z vojenského hlediska jako měli některé inovace mnohem dřív než v Evropě, například prostě pálení salvami, pálení, že jo, v rotujících řadách, jako že armáda uh, Odinobunagi, tak ale třeba jako v dělostřelectvu oproti evropským armádám jako výrazně, výrazně jako zaostávali. Hmm. Proto potom taky potřebovali během té osaky, respektive Šimabarského povstání, jako prostě si půjčit i nizozemské děla. No. Vrátím se ještě k jednomu aspektu toho seriálu a to je velmi otevřený přístup Japonců k sexualitě, která tam zase naráží na nějakou třeba tu evropskou uzavřenost, konzervativnost, hlavně i proto třeba, že většina těch lidí jsou kněží a tak, ale i třeba vůči tomu Blacktornovi seriálovému, který je tam z toho poměrně trošku vyveden z míry, že konkubíny mají vlastně třeba v Japonsku vážené postavení na rozdíl od londýnských prostitutek, se kterými on je srovnává. Tak ono samozřejmě prostitutky byly i v Japonsku a v Japonsku byl systém i putasai, to znamená, že jeden muž měl víc žen, teda pokud si je mohl dovolit a tak dál, pokud byl samuraj. To znamená, že samuraj měl hlavní manželku Seisai, pak první milostnici Mekake, druhou milostnici Ashikake a tak dál a tak dál. Někdy jich měl docela hodně a kromě tady asi bych odkázal na tebe, Romane, já bych to asi možná řekl tak, jako že krom toho vlastně jako úplně jiného přístupu, že k tomu, kolik může mít jako muž třeba oficiálních partnerek, přičemž tady je důležitá věc, jako třeba Žeho, v Evropě, když byl levoboček, tak nemohl, že dědit, nevím, jeho šlechtický titul, respektive, jako třeba, že jo, Jiří jako nemohl, ne, jeho synové se nemohli stát, žeho, jako prostě českým, jako králem. V Japonsku to bylo jako naprosto běžné, tam je třeba jako adopce, ale obecně Japonci historicky měli úplně jiný přístup, žeho, k nahotě, k svému vlastnímu tělu, v jak šintoismu, tak dá se říct i v buddhismu, v podstatě neexistuje pojetí hříchu. Jo, těch jako prostě náboženských rozdílů bylo hodně a ty se hodně jako potom odrazily v japonském přístupu jako k sexualitě, který byl historicky až do 19. nebo počátku 20. století, kdy Japonsko právě převzalo některé evropské normy, tak byl velmi otevřený. Nahota prostě v Japonsku často nebyla spojovaná se sexualitou. V Japonsku až do 19. století bylo třeba běžné, že byly společné lázně prostě pro muže a pro ženy. Mm. Manželství nebo spojované se sexualitou. Ano, hmm. povinnost byla přinést hmm. na svět potomka, ale sexualita byla vnímaná jako něco, co má přinést vlastně, a i to tak, tak v té knize je, že jo, jako zábavu, úlevu, je to prostě jako moment, kdy asi se člověk jako dotýká, že jo, jako nebes v úvozovkách. a je to něco, čemu ano, by... Ano, oblaká ne déšť být. tam pokud. No no, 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 přesně tak, jako čemu by, jako nemělo být, jako prostě, jako bráněno, ale je to prostě jako, že jo, věc vická, tím, co prostě jako manželství bylo vnímáno jako něco mnohem jako společenská smlouva. To je společenská smlouva, to je základ hmm. vlastně jako života. Je to založené na vzájemné důvěře. Respektu, ochraně svého prostě potomstva. To je přece mnohem více než nějaký pomývý sexuální a, vztah. A hlavně nedalo se o smětek dvou jedinců, ale o smětek dvou rodů. Přesně mm. tak, ale jako prostě z, i, jako proto třeba jako v Japonsku já nevím, i na, manželství vlastně nebylo jako spojováno třeba jako s láskou emocionální, mm. ale s jinými emocionálními jako věcmi, jako je právě jako ten respekt. A vlastně sexualita jako spíše prostě patřila do té sféry těch buď milostnic, gejš, prostitutek a podobně, když jsme se podívali na tehdejší japonskou prostě jako uh, literaturu, tak jako většinou prostě jako vidíme milostné příběhy o lásce, často zakázané mezi třeba samurajem a gejšou, ne samurajem a jeho manželkou. nekončí a třeba. No, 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 přesně tak, jako prostě jako manželstvím. A... Ježkesa a to je tam taky. Ale jo, to je, ale, ale jako a... ten obecný obecný jako prostě ten a je jako prostě pravda, že Evropany jako to japonské, ten japonský přístup prostě k sexualitě velmi silně jako prostě šokoval. Zvlášť třeba v 19. století, kdy ty Evropané se tam vlastně jako vrátili, tak když vlastně byla založena že v roce 1859, respektive 60. Yokohama, tak hnedka tam vlastně jako vznikla vlastně vykřičená čtvrtí Shivara, kde v Japonsku v tom Tokugavském byla prostituce regulovaná, vlastně byly vyhrazeny jako prostě speciální čtvrti. ta vznikla opravdu jenom pro ty cizince ti samozřejmě byli jako velmi nadšenými zákazníky, tady musíme jako podotknout, ale vzhledem jako k té viktoriánské morálce to nemohli pojmenovávat, jak to šápu. skutečně bylo. Mm -hmm. Takže tomu jako prostě říkali jako Institut pro výchovu mladých dívek, mm -hmm. přičemž když na konci 60. let do Japonska zavítal vlastně jako první eh, anglikánský biskup, tak on to, ten eufemismus vzal vážně a napsal té hlavní jako mama san, která vlastně jako organizovala tu Yoshivaru, U, jako i, že i, se s ní chce jako prostě jako, že se s ní chce setkat. A pochopil. pak teda <tějí> uh, jako pochopil, ale jako je pravda, že jako celá Yokohama i ty, jo, jako ten západ se tomu smáli. A současně třeba v Japonsku jako i tím jo, i odlišným přístupem k sexualitě, to je to prostě vnímáno jako něco prostě jako přirozeného. Ale... Tak byla velmi silně rozšířená, třeba pornografická. I když my tomu řekneme, pornografická, ta konotace je trošku jako mm, jiná, jasně. prostě jako malba, takzvaná šunga, která mm. měla sloužit i pro zábavu. A zase řada Evropanů, kteří prostě že něco takového neznali. Tak jednak byla mm. šokována, že tam jako šunga byla hodně taková jako expresivní a současně jako strašně přehnaná, ale jako hromada jako evropských Cestovatelů, kteří to Japonsko navštívili, tu šunku potom začala jako ve velkým prostě sbírat. A to jako taky stalo chápam, se to jako... za žádané zboží. Ano, já, ano, ano. Já, ano ale velmi. Jako ono to bylo dáno taky částečně tím, že se do osnětku vstupovalo ve velmi nízkém věku, mm -hmm. protože to byla zalitost, že se dvě mm -hmm. rodiny dohodly. A tudíž bylo to i taková trošku edukace pro tu mladinu, která ještě nevěděla, jak to ve světě chodí, tak aby jako měli nějakou rámcovou představu. Chápu. Samozřejmě. Máme t, velmi bohatou galerii je tady, tady toho umění na webu Reflexu, a, kterou tam najdete. A taky. Jako to dělali jako špičkoví v své doby, takový ten <laughs> Hokusai Utamaro a tak ano. dál a to ve skutečnosti živilo. Takže když si pak dělali nějakých z pohledů na Fuji nebo tak, <laughs> no, tak, tak, jako, tak to, to jako je živilo mnohem méně než právě to tady tak, tohleto. Nebo vlna. Legendární. Teda scenery rybářový ženy, ten je tak jako jo, je na je, ano, umění, je o tom, tyž, Je o tom velmi zajímavá epizoda našeho podcastu Reflexu hodiny dějepichu, kde se tam tomu velmi detailně věnujeme. Tady by byla naprosto vynikající paní doktorka Honkopová, bývalá ředitelka Azijských sběrek Národní galerie, což je tady určitě největší expert na japonskou grafiku, takže hmm. ta by k tomu měla co říct. Možná k tomu uděláme zvláštní epizodu. Přát, pánové, poslední otázka, i když bychom toho mohli probrat ještě hodně, tak na to, Doufám, že to vyslovuji správně. Na to. Na to. Uh, jídlo, které se tam objeví, aniž by se řeklo, co to je. Mm -hmm. uh, pouze Blackton to komentuje, že to chutná jako skažený čís. Možná ještě hůř, nicméně je poživatelný. Já, ho mám rád, abych mm -hmm. se odkopal, ale trvalo to asi pět let a jako můj první dojem z na to bylo, pro Boha, co to je. Chutná ne, to je jako skažený síl. Olomoucký sireček v japonském uh -huh. provedení a lidstvo se dělí do dvou skupin, do té, která ho miluje, tu už jsem se stal gestádou já, a do té, která ho nenávidí. Já já jsem se k tomu ještě neprojet. Jsou to takové jako fermentované boby, které byly asi objeveny nešťastnou náhodou. A někde pak... na dně zůstaly. A pak jako se zjistilo, že se to dá jíst a pak to někomu zachutnalo celá řada národů má podobné pokrmy. abych je, se zcela kejcně odkopal, tak jsem tuto otázku trošku anticipoval. Tak jsem se ze všech sil snažil na to někde zakoupit a přinést, aby jsme to tu mohli ochutnat a mít na to nějakou vlastní zkušenost. Když normálně jako starý jsem rád, že se vám to návštěvník Japonska už na to zná. To já, jsem, měná, ale... já, jsem ho ještě neměl, ale myslím si, že si to můžeme nechat. Na, nějaký... na to Gohan, to je takový jídlo chudých i v současnosti. Ano. Jeho, že, měli, že na to myslím, myslím to, si, že diváci budou velmi netrpělivě očekávat na moji reakci, ale... až to někdy Chutná. Jako opravdu, <laughs> no. když si na to člověk zvykne, ale jo, tak jako ale je to jako... velmi lahodné. Ale já to teda pořád jako řadím jako do té, dejme tomu, škatulky japonských bizarních jídel. <laughs> protože japonská kuchyně je sice vyhlášena, ale občas jako člověk dostane na talíři nebo spíš mističce něco, co nedokáže jako identifikovat a co chutná buď naprosto skvělé, anebo to chutná jako, já nevím, třeba jako prostě gumička e, z příchuť, z příchutí nějakého mořského plodu. Kamarád Jiří Jelinek, se kterým jezdíme do Japonska okukovat samurajské meče a zbroje, tak jako má takový láskyplný výraz kachní vagína pro tento typ pokroutek. Okay. Ale kdybyste chtěli ochutnat mimo jiné japonskou ano. gastronomii a vidět japonskou kulturu bojovými uměními počínaje, čovým obřadem pokračuje a modní přehlídkou kimona třeba konče, tak páchám třetí ročník Japonského festivalu Hanami, který se bude konat 20. dubna v paláci Klam Galas u Staroměstské. Začínáme ve 12 hodin samurajským průvodem, tam budou ty hrubiáni ze skupiny Gorin se svým uměleckým vedoucím je, je Silvou Prajerem. Já myslím, že budou nadšení, protože ty předchozí ročníky se konaly na Břevnově, respektive Přesně tak, na, Strahovském na, Strahovském klášteře. na Strahovském klášteře, takže nebudou muset v té zbroji do kopce. Protože mm -hmm. chlapíci jsou tělnatí středo Evropané, mají na, sobě, mají na sobě, zbroj, která váží 50 kg, což je trošku víc, než kolik vážily ty japonské originály, ale ten japonský samuraj měl 1,60 m, zatímco tady my tady středoevropané jsme takový větší. Takže kdybyste měli čas a náladu, zastavte se na festivalu Hanami, vstup je volný a bude tam všechno možné z japonské kultury, možná dokonce i to na to. Pane Kodete, jako co vaše knihy? Mohou se nějakou novou nebo chystá se nějaká nová kniha pro zájemce? Chystá je těsně před vydáním jako Určitě tak, když už teda jako reklamu, tak Pojďte doufám, si že dělá čtenářům by se mohlo k tomuhle tématu líbit války samurajů, které teď vyjdou v druhém vydání mm. přepracováném přepracovaném od nakladatelství epocha přepracovaném vydání vyšla i vlastně ta předchozí knížka příběh samurajů v druhém vydání teď vlastně, já nevím, předevčírem. Ale asi na co se pokud na mě sledují někteří z mých čtenářů, můžou těšit. Už na přelomu dubna a května, taky nová kniha, která má název Soumrak samurajů a bude to trošku jiné období. Mm. Je to vlastně ten, ta polovina 19. století, kdy Japonsko se otevře světu a dojde vlastně k pádu toho koukafského shogunátu tu restauraci Meiji. A snažil jsem se to pojmout vlastně jako ten konec té mm. samurajské éry v takovém jakoby mezinárodním kontextu jak vlastně Japonsko vnímalo. Třeba o, právě o, ten konflikt civilizační. Ostatně, trošku... teď myslím, je to zvětšené v nějaké počítačové hře Ronin nebo ano, něco takového. Ano, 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 ano. Vlastně v, ty, v tu dobu, kdy vychází tahle epizoda, tak vychází i ta hra. Rise uh, of Ronin pro ano. PlayStation 5. Já bohužel PlayStation 5 doma nemám. Já ho mám, ale vzhledem k tomu, že ta hra bude velmi komplikovaná, bude ze, ze žánru Soulsborne, kde, která je jako těžká, tak já se do ní asi neodhodlám, ale no, minimálně no. si O Roninech budeme možná třeba někde zase povídat. Tak to bude vynikající. Uh, kdybyste chtěli, bude to na festival Comic Con, který je. 6. dubna, tuším v sobotu, tam my dva spolu od mezi druhou a třetí hodinou si budeme o tomhle povídat. Nejenom o Roni, ale o samurajích. Takže o prosíme a... o vaši laskavou přízeň. A když se vám tahle epizoda bude velmi líbit a budete ji sdílet a napíšete nám, zda si přejete druhý díl, tak možná na konci od vysílání seriálu Ronin na Disney+, Plus, teda Ronin Shogun na Disney+, Plus, uděláme druhý díl, protože mám tady asi 12 otázek, na které se ještě nedostalo. A určitě na další ještě přijdeme. no to určitě, to období je opravdu jako zajímavé. Pánové, díky moc, že jste si udělali čas a díky moc za tohle povídání. Snad se vám líbilo, mně se teda líbilo tak moc. Tak my moc děkujeme za pozvání. taky, taky děkujeme.